Milí diváci, pojďme si poslechnout předpověď na červen s astrologem Robertem Policarem. Ahoj, buď u nás, vítám. Ahoj. A my se budeme věnovat nejenom astrologii, ale částečně numerologii, majským kalendářem. A výklad snů teda děláš taky, ale nevím, jestli to stihneme všechno z těch krátký červnový předpovědi. No, stihneme, co se dá, viď? Stihneme, co se dá. Tak jsem moc zvědavá, jak ty vnímáš červen. Začátek června se můžeme těšit na období retrográdního Merkura, což je čas, kdy je dobré, doporučuji spíš se ponořit dovnitř, jo? Protože to období retrográdního Merkura přináší trošku zmatek jakoby do toho života. Jo? Můžeme očekávat, že doprava bude fungovat hůř, komunikace trošku taky mezi lidma, takže je lepší, než se opírat do nových věcí, což se během toho období stává, že přichází takové jako rádoby dobré nabídky, které ale mají takový nádech i nějakého takového jako podezření, že to úplně dobrý nebude, tak je lepší neříkat ano, jo, na ty nabídky. Jo, do toho 20. června je lepší uklízet, jo, ponořit se dovnitř, dělat si v životě pořádek a podle majského kalendáře je první týden ve znamení pazourku a už jak pazourek naznačuje, tak je to o práci na sobě. Mm-hmm. Takže doporučuji ten první týden v červnu hodně uklízet. Nejenom byt. I nejen byt, ale zároveň přesně všechno, všechny resty a dluhy, jo, ať finanční nebo duševní, tak se na to zaměřit a dělat si v životě pořádek a opravovat to, co se třeba v domácnostech může, jako, může rozbít, jo, protože to často je průvodním jevem toho období retrográdního Merkura. A od toho 8. do 20. června se podle majského kalendáře ocitáme ve znamení opice. Mm-hmm. A opice archetypálně učitel, jo, takže je to o tom, se napojit na našeho vnitřního učitele. Jo, takže doporučuji v tenhle ten čas si ponořit do něčeho, co vás baví. Jo, něco, co chcete studovat. Jo, něco, v čem byste se chtěli stát třeba časem i jako učiteli nebo odborníky. Je vhodný čas i navštěvovat odborníky, které už znáte. Jo, protože zároveň období toho retrográdního Merkura a jak ten Merkur se jako vrací, jo, na tom nebi jako jde zpětně zase, tak i my se vracíme v tom vnitřním slova smyslu. Takže je dobrý právě pracovat s tím, co bylo a uvádět to do pořádku. Vybrat si z té minulosti vlastně to poznání a ukončit tu negativní minulost. Jo. Takže to období do 20. června je dobrý věnovat i nejen tomu studiu, ale zároveň i třeba probudit toho vnitřního učitele. Mm-hmm. To znamená se zamyslet nad tím, co už jsem prožil, čím bych mohl být druhým jako rádcem nebo poradcem a uvědomit si, jestli chci třeba profesionálně lidem radit anebo jenom třeba v blízkém okolí. Jo? Protože každý toho učitele má, zvlášť třeba rodiče, jo? Kteří vlastně tu roli toho učitele a průvodce těch dětí jako hrají. Jo? Takže co se týká té fyzické roviny, tak doporučuji třeba zavolat nějakému učiteli jógy nebo odborníku na zdravou výživu, koho už, ale s kým už máte třeba jako dobrou zkušenost, jo, jako z minulosti. Jo, nehledat někoho novýho, protože pořád jsme do toho 20. června v tom období retrográdního Merkuru. Jo, kdyby náhodou nějaké schůzky odpadávaly, což se taky děje, jo, tak si to nebrat osobně. Často lidé si takovéhle jako rádoby neblahé znamení, že někdo nepřijde, pak berou až moc osobně, že to znamená, že třeba ta činnost, kterou dělají, není vhodná. Tak vědět, že to je kolektivní vliv a spíš se věnovat tomu vnitřnímu úklidu a spojení s tím vnitřním učitelem. Takže je to výborný čas pro meditace, jo, pro duchovní praxi. A doporučuji vlastně se obklopit lidmi, který považujete za odborníky. Radit se s lidmi, který už znáte. Pak začíná vlastně kolem toho 21. 6. začíná léto, jo, což je velmi pozitivní čas.
A zároveň končí období retrogradního Merkura, takže mnoho lidí pocítí úlevu. Jo, takže to je dobrý oslavit. Jo, je to vlastně letní slunovrat, kdy vlastně slunce má největší sílu. A kolem 21.6. jsou svátky milostné magie, jo, takže je dobré třeba oslavit slunovrat někde třeba, jak jsou třeba ty oslavy ze slovanských svátků, Kupalo, jo, nebo i keltské svátky slaví, jo, to je jeden z těch osmi hlavních svátků v roce. A, takže je dobré se vlastně ponořit do těch jakoby pozitivních věcí, jo, do lásky, jo, najít si v tom životě opravdu to hezký, uctí to slunce, jo, a vlastně zapomenout na to, co se jakoby děje tento rok, jo, nebo poslední dva roky, ale opravdu tu pozornost nasměrovat k oslavám života a uvědomit si, co nám přináší tu radost, jo, a být ve spojení s přírodou. Začíná období ještěrky vlastně podle májů, takže od 21.6. do 3. července je období ještěrky, které vládne snům. A je to hodně příznivé období pro praxi šamanskou nebo pro vyrovnání žilové rovnováhy. Takže je dobrý si tento čas uvědomit. Zda máme všechny čtyři živly, země, oheň, vzduch, vodu, v harmonii. A pokud zjistíme, že třeba některý živel postrádáme nebo je oslabený, tak je dobré na něm pracovat. Zároveň v tento čas můžou být hodně silné sny. Takže doporučuji si zapisovat sny, protože mohou přinášet důležitá poselství pro ten osobní příběh každýho z nás. Často, jakož vlastně 21.6. zároveň začíná období raka, tak do snů můžou vstupovat předkové. Takže pokud se vám ve snu objeví v tento čas vaše babička nebo dědeček, jo, tak je to ohromně důležitý sen a je dobré si ho nechat třeba vyložit od pár lidí, které dobře znáte, a snažit se pochopit. Takže já vidím vlastně červen a červenec velmi pozitivně. Jo, už jenom kvůli tomu, že slunce bude v plné síle. Mm-hmm. Jo, máme tedy opravdu nejdelší dny a to symbolicky opravdu přináší i tu naději. A ještě bych chtěl jenom říct, vrátit se ještě k tomu červnu, kdy vlastně je to zatmění slunce, jo, je vlastně novoluní v blížencích. Jo, tak nemyslím si, že by to muselo být nutně nějaký jako temný den, jo, přestože opravdu jako symbolicky, když se slunce zatmí, jo, tak to světlo jde pryč, tak vlastně opravdu některý lidi můžou zažívat třeba nějaké propady duševní, ale co se týká, jako je dobrý to dát jako příležitost, jo, že když je slunce zakryto, tak máme větší přístup do našeho podvědomí a můžeme udělat velkou práci jako hluboko v naší duši. Jo, takže vlastně kolem toho 10. doporučuji si vzít tušku a papír. Jo. Jsme pořád v čase vlastně blíženců, to je vlastně do toho 21. června. A zapsat si všechno, co nás vlastně v duši trápí a po čem bychom vlastně jakoby do budoucna jako zatoužili. Jo. Takže je dobrý to opravdu vzít jakoby příležitost proniknout hluboko do našeho podvědomí. Od toho 21.6., kdy je ten slunovrat, tak opravdu to je taková brána, která vlastně může vlastně celý ten svět je jako může posunout o úroveň výš, jako co se týká té naděje a toho světla. Jo, takže to bych jako vnímal jako velmi pozitivně. A hodně bych vlastně posílil kontakt s přírodou. Takže bych byl v kontaktu s vodou, takže koupaliště, jo, s ohněm, jo, takže se setkávat s přáteli u ohně, dělat praxi společnou vlastně v komunitě, protože ještěrka přeje práci ve skupinách. Jo, takže vlastně i modlitby, jo, které vlastně budou pronášeny tento čas, tak můžou mít mnohem větší efekt než obvykle. A myslím si, že právě modlitby a kontakt s přírodou je lék na tuhletu dobu. No, takže červen je vlastně pod vlivem tří vlastně jako znamení majských, pazourku, opice a ještěrky.
Já bych se ještě zaměřil na tu ještěrku, vlastně co dělat v každý úrovni toho našeho bytí. Takže co se týká hmotné úrovně a fyzické, tak doporučuji posílit fyzické tělo, hodně chodit do přírody. Jo, je už dokázáno, že pravidelné procházky lesem, jo, 20-minutový, mají příznivý vliv na celou bytost člověka. Jo. Japonci to dokázali, mají to potvrzený svýma vědeckýma výzkumama, to, co už dávno všichni víme. Ale je určitě dobrý vlastně tento čas věnovat právě pozornost přírodě, procházkám a snům. To, co se týká toho fyzického těla, tak se může dařit i obchody. Jo, takže vlastně pro lidi, co třeba v něčem podnikají nebo chtějí něco rozjet, tak v těle těch dnech můžou zaznamenat třeba dobrý obchod nebo dobrou příležitost. Takže bych i sledoval různé jako nabídky, které můžou přijít sami z okolí. A je dobré posilovat fyzické tělo, protože ještěrka je hodně spojená s šamanem, jako s archetypem šamana, který je jednou nohou tady a jednou nohou v jiných světech. Jo, ty to znáš, protože jsi ještěrka, podle Máju. Takže tam se doporučuje hodně posilovat fyzické tělo, aby člověk vlastně neulítával příliš vlastně do těch jiných sfér, aby nestrácel kontakt s tou zemí. Jo, vzhledem k tomu, že právě příroda je momentálně nejsilnější téměř, jo, tak je tam velká příležitost se opravdu s tím tělem a s tou zemí hodně spojit. A doporučuji cvičit nejenom jako posilovat fyzické tělo, ale třeba dělat jógu více, nebo čikung, nebo různé cviky, které mají přesah i ten duševní, nejen ten fyzický. Ale ty procházky stačí, jo, prostě pro každého z nás prostě stačí 20 minut v přírodě. A hodně se zamýšlet nad těma živlama, jo, vlastně jaký vztah mám k vodě, dělá mi dobře voda, umím plavat, jo, studený koupele, jo, každý večer si zapálit oheň, jo, a komunikovat s dědečkem ohněm a snažit se mluvit k životu a svěřovat se se svými problémy, pokud to nejde třeba v naší rodině. Zároveň komunikovat se stromy. Najednou člověk zjistí, že opravdu ta komunikace s přírodou jde mnohem snadněji než kdy dřív. Jaký živel tam ještě chybí? Vzduch? Země. No, to je ten les, jo. Prostě být v přírodě a být v přítomnosti stromů a třeba se i trošku něco o nich dozvědět víc. Jo. Jako zkoumat, prohlubovat intuici a zároveň i si třeba získat nějaké informace o znalostech, co se týká stromů, jo, jakoby, na co třeba je důb, na co je bůk, vlastně učit se i z knih, ale lepší je být v kontaktu vlastně s tou přírodou jako napřímo. Co se týká práce, tak právě je dobrý se ponořit plně do nějakého studia, ale nejenom mentálně, ale opravdu se snažit i o prohlubování intuice v oboru, který člověk dělá. Jo? Každý člověk dělá samozřejmě něco jiného. Někdo dělá ve státní sféře, někdo dělá vědeckou činnost, někdo dělá učitele. Jo? Takže nejen studovat, ale zároveň se učit vnímat srdcem a důvěřovat víc intuici. Jo? Protože ještěrka tu intuici krásně kultivuje, rozvíjí, takže je dobrý vlastně respektovat svůj vlastní cit, protože každý má i jinak nastavený ty smysly, jo, že někdo třeba, kdo má horoskopu hodně vzduchu, tak může mít dobrou intuici, jo, taky to jasno vědění, že člověk jasně ví, najednou přijde myšlenka a ví, o čem to vlastně je. Jo. Někdo zase, kdo má hodně vody v horoskopu, tak může mít silně rozvinutý jasno cítění, jo, že hnedka víc cítí, když vidí člověka, čím asi prošel, jak se cítí, co prožívá. Jo, někdo má zase jasno zření, jo, což jsou většinou lidi, kteří mají dobře rozvinutý živel ohně, jo, v horoskopu, takže těm se můžou objevat obrazy, různý průvodci a můžou vidět vlastně jakoby tou intuicí. A zemská intuice je hodně přes tělo, jo, že třeba doma síruje, tak prostě bude vidět, kam šáhnout, jaký orgán třeba má problém. Takže
i my vlastně můžeme rozvíjet tyhle ty čtyři typy intuice a můžeme zaznamenat jako úspěch. Co se týká vztahů, tak je dobrý se v tomto čase zaměřit na kvalitu, ne na kvantitu, protože znamení štěrky, zvlášť lidé, kteří se narodili v tomto znamení, mají tendenci být hodně známí. Jsou to třeba takový archetyp zpěváků, herců, potřebují uznání vlastně jako hodně z toho obecenstva. Jo? A navazují vztahy, které nejsou vždycky jako úplně hluboký. Jo? Takže je ten čas dobrý zamyslet se, jestli jsou mi vztahy opravdu kvalitní, jestli jdou do hloubky a spíš se zaměřit na tu kvalitu. Jo? Zároveň ta ještěrka je spojená se znamením raka, protože vlastně po slunovratu je měsíc, který vládne raku, takže je dobrý se zaměřit na vztahy v rodině. Jo, protože rodina a znamení raka jsou úzce spojený. Takže v duchovní rovině, tam, jak jsem říkal, tak jsou to ty sny. Jo, vlastně může se probudit nová pozornost, může lidi třeba mít zkušenosti s lucidním sněním. Pokud se o to dlouhodobě snaží, tak je velmi pravděpodobné, že v tento čas se tyto sny objeví a je dobré se o tuto problematiku více zajímat. Jako dobrý nástroj, jak tu snovou pozornost rozvíjet, je určitě psaní deníku. Jo, takže neustále se snažit rozpomínat si po spánku, co člověk vlastně prožil na té druhé straně. A to samé doporučuji dělat třeba i večer, jo, protože ten běžný den je svým způsobem určitý druh snění, jo, že vlastně, když člověk jde spát, tak se dívá, jaký ten den byl, jakou měl kvalitu. A to rozpomínání se na ty okamžiky, kterými člověk prošel přes ten den, je velmi podobný jako tomu, když se člověk uzdá sen a ráno vzpomíná, jaký měl sen. Takže čas června já vnímám hodně pozitivně. První polovinu bych vnímal spíš jako udělat si pořádek uvnitř a spíš se dělat pořádek ve svém životě a na nové začátky, na nové aktivity bych počkal do slunovratu. A po slunovratu je velmi otevřená cesta k tomu, aby ten úspěch v mnoha oblastech vlastně opravdu jako expandoval. Čili ten začátek taková introspekce. Ten začátek června bych doporučoval víc introspekci a nápravě toho, co se třeba během těch dvou let teďkon stalo. Jo, takové uvědomění si, jakou moudrost vlastně mi ten čas dal, co jsem si uvědomil, dal věci do pořádku, zakončil všechny věci, které potřebují dokončit, a na ty nové začátky bych se opravdu soustředil až začátkem vlastně toho slunovratu. Jo, až po slunovratu. Tam je úplně krásná cesta a opravdu jako dobrý podmínky pro to, aby člověk zase jako se nabil tím sluncem a vlastně jako víc prožíval radost a i požehnání, i podporu vesmíru. Takže jakoby ta první část je spíš taková pracovní, většinou ty retrográdní Merkury opravdu nejsou vždycky úplně jednoduchý, protože věci, které člověk jakoby chce mít v pořádku, tak většinou jako se nějak komplikujou. Takže proto spíš doporučuju se v první část června zaměřit na to, co už znáte a co vlastně už má člověk osvědčený. No. A netrápit se tím, když třeba něco zrovna tak se nehýbe, anebo prostě Určitě se netrápit a vědět vlastně, jako, že opravdu to je kolektivní vliv. Mm-hmm. Takže pokud třeba některým lidem, zvláště třeba lidem, kteří dělají v poradenství, nebo podnikají samostatně, tak často se v tomto období stává, že se komplikují schůzky, jo, že lidi odvolávají, jo, a překládají na jiný čas, a moje zkušenost je taková, že zvláště ze začátku vlastně jako mý praxe, tak když jsem ještě nevěděl, jak retrográdní Merkur funguje, tak mi to období přišlo náročný, ale pak když už jsem zjistil, jak to je, tak jsem jako věděl, jako odkud vytrvané, a využil jsem ten čas právě pro ten úklid vnitřního života. Jo, takže je to vhodný čas pro úpravy, jo, jakoby úpravy v domácnosti, pro vyřešení všech restů z minulosti. Jo, tohle to je jako určitě dobrý využít. A jak jsem říkal, je dobré si na pomoc zavolat odborníky, který ale už znáte, jo, ne nějaký nový. Jo, všechno, co je nový, tak tomu retrográdní Merkur moc nepřeje. Jo, i třeba když půjdete do restaurace,
Jo, tak doporučuji spíš si objednávat jídla, které jsou už osvědčená, než zkoušet něco nového, protože většinou, když člověk vyzkouší něco nového, tak zjistí, že to není úplně ono. Takže já bych vlastně chtěl jenom popřát vlastně všem, aby červen vlastně byl měsícem obratu k lepšímu. Zvlášť od toho slunovratu si myslím, protože to je polovina roku, tak se začne překlápět tento jako důležitý rok 21, který já vnímám jako dokončení, velký dokončení, jako, jak podle tarotu, karta univerzum. Takže překlápíme se do toho druhého roku, do té druhé závěrečné fáze, kde by se ty věci měly vlastně už jako zlepšovat. Už se na to moc těšíme. A moc ráda bych tě vzala za slovo, co se týče toho zlepšování, protože ten první půl rok byl opravdu náročný. Určitě jako ještě je dobrý vytrvat. Jo? Jako stále, to jsem říkal na začátku toho roku. Je to proces, viď? Ale myslím si, že opravdu od toho slunovratu jako postupně bude cítit už ten pohyb k tomu lepšímu. Samozřejmě záleží na tom, kam tu pozornost my vkládáme. Takže vlastně jako spousta lidí může ještě dalších 5 let vlastně vnímat ten svět velmi negativně, ale když člověk jako s tou pozorností bude jako pracovat moudře, tak právě velmi brzo už může zjišťovat, že se může opřít o něco, co tady už se tvoří a je to mnohem lepší, než to, co tady bylo kdy dřív. Takže vnímám vlastně ten slunovrat opravdu jako takovou bránu, vlastně, kdy jakoby postupně všichni budeme už jakoby se cítit vnitřně trošku lépe, přestože kvadratura Saturna Urana je furt jako aktivní, jo, takže vlastně pořád to chce jako krok za krokem držet. Jo. Ono to je dlouhý, takže chápu, že to může být pro mnoho lidí náročný. Jako, samozřejmě i v mém životě, jako se týká všech, ale vlastně myslím si, že je to opravdu jako velká změna, proto je tak náročná. Protože je to hluboká změna a hluboce pozitivní, takže proto je tak náročná. Takže to si řekl moc hezky. Hluboká, ale pozitivní změna, viď? Když je končí až koncem roku? Já si myslím, že opravdu věřím tomu, že vlastně s zimním slunovratem bude už vlastně ta jako situace nějakým způsobem jako stabilizovaná. Hodně si přeju, aby už nebyly roušky. Jo, vlastně, že to byl takový symbol jakoby toho, že se něco povedlo. A budeme tvořit vlastně od toho roku, nebo od toho slunovratu zimního, tak to bude prostě na nás, na lidech. A na tom, zda jsme se z tohohle vlastně poučili a spíš nás to nedostalo jako spíš dolů. Jo, takže když si udržíme tu naději, jak se říká, že v 13.1 korinských, že naděje, víra a láska. A že nejdůležitější je láska, ale naděje a víra je důležitá právě ve chvílích, kdy vlastně ty věci kolem vypadají, že jsou tragický, tak vždycky to přijde. Jo, takže si myslím, že teďkon s tím sluncem, jo, které bude v té nejvyšší síle teďkon kolem toho slunovratu, tak můžeme se na něj naladit a vnést to slunce do našeho života a udržet si tu naději, víru až do zimního slunovratu a tam si myslím, že tam věřím v to, protože samozřejmě se to tvoříme všichni, ale věřím, že máme možnost to jako dokončit. Že to bude dokončení. Na hlediska numerologie jsme v roce 5 a to je vždycky o změnách, o čekaných i nečekaných zvratech. Takže Určitě. Je to 5. To prostě zvládneme. Je to určitě, ty změny v nich jsme, nesmíme se vzdávat, ono i v tarotu, že jo, všechny 5, tak vlastně jsou poměrně jako vyzývající karty a je tam sice krásná karta umění nebo velekněz, nicméně potřebujeme překonat nějaký citový zklamání, pocit porážky, možná nějakou hmotnou nouzi a když se nevzdáme, jo, a zabojujeme, jo, tak se člověk dostává do té síly toho velekněze a zároveň si myslím, že je tady ten rok 21, jo, že tady opravdu jako v tomto roce je to dokončení. Ano. Jo, takže. Ano. Tak jo, Roberte, my ti moc děkujeme
A těšíme se, že ten červen strávíme nejenom hodně venku v přírodě a na sluníčku, ale i v té introspekci. Měj se krásně a děkujeme. Taky, taky. Děkuju.